Centrem kulturního i společenského dění v Chřibské na Děčínsku je budova radnice, kterou najdete na náměstí. Kromě výborné kuchyně nabízí také sál pro pořádání akcí a na své si přijdou i milovníci bowlingu. Součástí města je od roku 1872, kdy nahradila budovu staré radnice, která už byla ve špatném stavu. Součástí radnice je také ojedinělé muzeum rodáka, významného cestovatele, botanika a lékaře Tadeáše Henkeho. Ten jako první Evropan zdolal nejvyšší horu Ekvádoru a v povodí Amazonky objevil obří leknín nazvaný Victoria Regia. Tadeáš Henke, který žil ve druhé polovině 18. století, byl také prvním Čechem, který navštívil Austrálii, Nový Zéland, Novou Gvineu, Tahiti nebo Aljašku. Natrvalo se usadil v Bolívii, odkud do Evropy posílal minerály, rostliny, semena, indiánské artefakty a vědecké studie o přírodě a životě indiánů. Po prohlídce jedinečného muzea můžete zajít do nedávno otevřené kavárničky, která nabízí celou řadu dobrot. V nabídce máme samozřejmě určitě kávu hlavně, máme Vilémovu kávu, kterou nám sem dováží i z Pardubic. Mají tu jakoby svoji vlastní nějakou pražírnu, takže káva je jako výborná. Pak tady máme samozřejmě zákusky, chlebíčky, to tady pro nás zaváží kousíček odsud z Rumburka, cukrárna Venezia. Je možnost i dělat, nechat si za, jakoby na zakázku dělat dortíky, jako na přání. Pak máme tady moštíky, nealko, nějaký alko, svařáček, grog, nějaký vínečko, když si tady chce někdo posedět. A pak tady máme takovou malou knihovničku, když by někdo chtěl, si tady třeba může i půjčit knížku, není problém, nebo si tady posedět, přečíst si něco. Doplním, že kavárnička je otevřena denně od 10 do 18 hodin. Město Chřibská je známé pořádáním celé řady akcí. V době našeho natáčení měli místní, ale i návštěvníci, možnost přijít na odpolední setkání nejen seniorů s bavičem, imitátorem, moderátorem i zpěvákem Vláďou Hronem. Ten během své hodinové show nabídl ty nejznámější pecky a hity například Valdemara Matušky, Karla Zicha, Elvise Presleyho i Karla Gotta. Já zkusím tady něco svěžnějšího, možná na to čekáte. Možná si říkáte, a ty cajdáky nejde. Jste jaké od vás? Dobře, mám vás v mrku. Já vypadám, že se dívám dopředu, ale pravdu bohu mi žilá. Nekoukejte furt na někoho, máte doma každý den. A co dobře, a mě, a ty taky. A všichni mě zpívejte, já. I tamhle paní učitelka. Tak, děti, připravte se, jak jste šitla tu kabelku, aby to nešlo víc. Tak hlídejte a pívejte, děti moje, pívejte. Jdeme na to. A já se ptám, po kolikáté byl Vláďa v Chřibské a jak si své vystoupení užil? Tak tedy v Chřibské jsem patrně poprvé, protože se nepamatuji, že bych v tomhle nádherném sále někdy byl. No a jak říkal pan starosta, tak doufám, že ne naposledy. Bylo to fantastické, publikum bylo naprosto vynikající. Trošku trvalo, než jsem je rozhýbal, ale zpívali hned od začátku a to si myslím, že bylo moc fajn. Stalo se už tradicí, že po skončení akce začíná další vystoupení. O to se postarala skupina The Spirits, která je s městem spjatá od roku 1964. Tehdy se partička nadšených rockových muzikantů pustila do nepříliš vítané zahraniční muziky. Navzdory tehdejším poměrům, kdy chlapci hráli ve zvonáčích, na hlavách měli dlouhé vlasy a k tomu černé brýle, což se politicky příliš nelíbilo, u místních bodovali řadu let. Skupina se nakonec rozpadla, po 50 letech se ale znovu sešla a dnes patří neodmyslitelně ke všem akcím, které se v Chřibské konají. A i po těch letech mají co říct, dokonce i současné generaci. Jak na závěr dodává starosta města a zároveň bubeník kapely Jan Machač, původně se předpokládalo, že duchové, jak zní překlad názvu skupiny, budou hrát výhradně jen ve svém rodném městě. My jsme po 50 letech se dali dohromady,
jenom protože jsme si chtěli zaspomínat, ale nakonec nás to chytlo a hrajeme dodnes, ale priorita je Chřipská. Všichni chlapi se vždycky rozmýšleli, my jsme náhodou měli hrát někde jinde, ale nevyhneme se tomu, začíná být docela o nás solidní zájem a hrajeme i v Děčíně, ve Varnsdorfu a podobně. By the riverbank, caught a boat south, took off like a hurricane. With spotless dogs, hit the whole nine yards, breathing down my neck and breathing hard.